Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u dalšího videa intenzivního kurzu češtiny. Zdraví vás Jana z ilearnczech.com a teď se spolu podíváme na slovesa, u kterých musíte u imperativu dávat pozor, protože tam jsou nějaké nepravidelné změny a musíte si pamatovat ještě nějaké detaily, kromě toho, co už jsme se všechno učili. V prvním videu, kde jsem mluvila o imperativu, jsem už o těchto změnách taky mluvila, takže teď to budeme aplikovat. Jestli jste to video neviděli, dám na něj odkaz tady do karty. Takže první je sloveso být. My jsme řekli, že vždycky děláme formu oni pro přítomný čas, ale u slovesa být to je jinak. Tam se imperativ dělá z formy budoucího času. Takže oni budou a imperativ potom je buď a nebo buďte pro vy. Takže například buď ticho, nebo buď hodný, a nebo buďte tak laskaví a pomozte mi. Další, nechodit. Takže oni nechodí. Teď ubereme to i a zůstane nám nechod. Ale já jsem řekla, že když je na konci d, tak se to změní na d s háčkem. Takže tady bude nechoď a nechoďte. Takže děti, zůstaňte doma, nikam nechoďte, a nebo buď tady nikam nechoď, nebo dneska do kina nechoď. Tak přijít, oni přijdou. Tak tohleto sloveso zase ubereme ou a zůstane nám přijít. A teď tady máme vlastně dvě souhlásky, takže podle pravidla, které jsme se učili, by imperativ byl přijdi, ale ono to tak není. Ten imperativ je přijď. Takže místo i na konci je jenom háček. Přijď anebo přijďte. Takže například přijď o víkendu na návštěvu, dáme si kafe a popovídáme si. Nebo kolego, přijďte zítra, prosím, dřív než normálně. Tak a teď stejná věc se stane, když je na konci n. Potom bude ň. Takže například oni prominou a imperativ je promiň a nebo promiňte. A to vy už určitě znáte. Udělali jste něco špatného druhému člověku a potom říkáte promiň, já jsem nechtěl. Nebo chcete s někým mluvit na ulici a řeknete promiňte, nevíte, kde je Václavské náměstí? Takže to je vlastně sloveso prominout. A stejná věc je, když máte sloveso nezapomenout, takže oni nezapomenou, ubereme ou a máme nezapomeň. A nebo vy nezapomeňte. Takže nezapomeň, že maminka má narozeniny, musíš jí koupit nějaký dárek. Nebo prosím, nezapomeňte, že zítra nemáme lekci.
Tak a další je, když je na konci T. To taky bude mít háček, bude ť. Takže například sloveso zaplatit, oni zaplatí a imperativ je potom zaplať. A nebo vy zaplaťte. Prosím, zaplať i za mě, zapomněla jsem si peněženku. A nebo zaplaťte to kartou online, prosím, nemůžete platit v hotovosti. Tak, vrátit se, oni se vrátí. No a tady je ještě jedno pravidlo, že když je dlouhé A, tak se někdy změní na krátké A. Takže v imperativu potom je vrať se. Takže vidíte, tady je dlouhé A, tady je krátké A. A vy vraťte se. Tak například říkáte synovi, vrať se do 10 hodin, nebo vrať se brzo. A nebo křičíte na nějaké lidi, vraťte se, jdete špatně, musíte jít jinou cestou. Tak, další máme sloveso koupit. U slovesa koupit je to pravidlo, že o U se změní na U. Takže oni koupí něco, ale potom imperativ je kup a kupte. Takže například voláte někomu, už nemáme chleba, kup ho cestou domů, prosím. A nebo kupte si všichni nějaký dobrý slovník. Bude pro vás při studiu velmi užitečný. Tak kouřit, oni kouří. No, lepší by bylo, kdybychom udělali negativní formu. Takže já to tady změním, nekouřit, i když samozřejmě imperativ bude stejný, ta změna bude stejná. Takže nekuř. Nekuř, není to zdravé. A nebo vy nekuřte tady. Tady se nesmí kouřit. Tak další změna je, když vám na konci zůstane d, že se změní na z. V některých případech. Jo? Není to tak 100%, ale u některých sloves. Není to tak často. Častější je, že tam bude d. Tady je problém ten, že u těchto sloves musíte použít formu oni, která je více spisovná, protože někdo může říkat oni jí, ale z toho neuděláte správný imperativ. Takže oni jedí. Teďka ubereme to i a zůstane nám jed, ale ten imperativ správný je jes. A nebo plurál jeste. Takže můžete říkat dítěti jes, musíš hodně jíst, abys byl silný, nebo nehraj si při jídle a jes. No a doktor například vám může říct, jestli chcete být zdraví, musíte jíst hodně zeleniny, takže jeste hodně zeleniny. Tak sníst, oni snědí a zase ubereme i, zůstane d, ale to se změní na z. Sněz.
a sněste. Například sněs všechno, abys byl velký a silný. A nebo klidně to sněste, já už nemám hlad, takže to klidně sněste všechno, co zůstalo. Odpovědět, oni odpovědí, ubereme i, d změníme na z a máme odpověz. Nebo odpovězte. Takže odpověz na moji otázku. Na něco jsem se tě ptala, tak odpověz. A nebo budu vám dávat otázky a vy na každou odpovězte co nejrychleji, prosím. Tak, další změna je ta, kterou jsem měla už tamhle nahoře, že to dlouhé A se změní na krátké A. Takže například oni ukážou. Ale imperativ potom je ukaž a ukažte. Například ukaž mi tu fotku, ještě jsem ji neviděla. Nebo prosím, ukažte mi vaše domácí úkoly, chci je zkontrolovat. Neplakat, oni nepláčou a krátké A, nepláč a neplačte. Takže někdo je smutný a vy ho chcete uklidnit, tak řeknete neplač, když tykáte, nebo neplačte, když vykáte. Ale v hovorové češtině více používáme slovo brečet, to je synonymum, takže by člověk řekl nebreč a nebrečte. Tak a ještě tady máme pár sloves. Takže jaké změny jsou tady? V prvním se dlouhé i změní na krátké i. Takže například psát, oni píšou, ale imperativ je potom piš a vy pište. U dalšího slovesa to je stejné, takže řídit, oni řídí, ty řiď. Tady ještě kromě toho, že je to krátké, zase máme to, že d se změnilo na d, takže řiď a řiďte. Tak, abych nezapomněla na příklady, například piš tužkou, ne perem. Nebo prosím pište čitelně, aby to potom mohl examinátor přečíst. Řiď, to znamená řídit auto, například koncentruj se a řiď. Řiďte opatrně. Nesmíte při řízení používat mobil například. Tak a ještě mít se, tak tady je taková nepravidelná změna. Oni mají a ubereme to i, ale nebude maj, ale jak už znáte, měj se hezky například. Takže mají se dobře, měj se dobře, měj se hezky. A vy mějte. Takže tady to je prostě takové
unikátní. Nemám k tomu další příklady k té změně. Takže pospíšit si, to znamená jako rychle něco udělat, spěchat. Takže oni si pospíší, ale imperativ potom je pospěš si. To znamená, já to tady zdůrazním, tady místo A máte E a tady místo I máte E s háčkem. Takže pospěšte si. Tak, například pospěšte si, už nemáme hodně času, aby nám neujel vlak. Nebo pospěš si, nebo přijdeme pozdě. Tak, stát, tady je forma oni stojí. Ale imperativ potom je stůj nebo stůjte. Takže místo O tam je U. Takže například stůj, nikam dál nechoď. Nebo stůjte, jede auto, pozor. A nechat, oni nechají, to je sloveso, které vypadá, že patří do skupiny at. A to by znamenalo, že ubereme i a změníme a na e. Bylo by to nechej. To sice je možné použít, ale lidé obvykle používají kratší formu. A to je nech a nebo nechte. Takže pozor na to. Nechte. Například nech mě být nebo nechte mě na pokoji a podobně. Tak a ještě bych vám sem přidala, tady mám trochu místa, takže bych sem ještě přidala pár sloves z hovorové češtiny, nebo možná nehovorová, možná obecná, kolokviální, tak já to nazvu kolokviální imperativy. Tak, které jsou trochu jiné od toho, co jsme se učili. Takže například, když uslyšíte pojď, tak to je pojď. Takže často lidé to j nevyslovují. Nebo jdi. Tak to není těžké, to znamená jdi. Zase v mluvené češtině se to j často nevyslovuje. Nebo vem. Tak to často říkáme místo formy vezmi. Další, možná už jste slyšeli, jestli jste v České republice, pojď sem. A to jsou vlastně dvě slova, to znamená pojď sem. Další, to jsme neměli, ale možná je to užitečné, půjč. Půjč znamená půjč. Například nemám peníze, půjč mi 100. To znamená, že ty peníze potom tomu člověku vrátíte. Nebo další, přijď. Tak, to je asi taky lehké, zase je to bez toho j. Takže přijď, ale lidi řeknou prostě přijď. Další, otevři. Tak nevím, jestli byste tohle poznali. A asi ano.
otevři. Takže na začátku je přidané v a tohle se vyslovuje jako d. Ale mohlo by být i otevři. Tak to je otevři. Další. Například ochutnej. To je podobná změna. Zase bez toho v. Ochutnej. Například vařila jsem, ochutnej. Myslíš, že je to dobré? Nebo další slovíčko, třeba uka. A to je zase zkrácené, to znamená ukaž. A nebo třeba poté. To by bylo pojďte. No a nebo lidé vyslovují krátce. Například podívej. Nebo neříkej. Nebo povidej. A nebo, tak to bylo zapsané v korpusu, a počkej, že asi člověk místo toho, aby otevřeně vyslovil ej, řekl jenom počkej na mě. Takže tohle byly nějaké nepravidelné formy imperativu. Doufám, že to pro vás bylo užitečné. Jestli se vám to video líbilo, tak prosím dejte like, sdílejte, přihlaste se k odběru mého kanálu, budu ráda, když mi dáte super thanks, nebo se stanete mými patrony na Patreonu, nebo mi třeba pošlete něco přes PayPal. Děkuji moc a příště se podíváme ještě na jednu poslední skupinu sloves, kde jsou trochu nepravidelné změny. Ta slovesa jsou trochu problematická. Takže to je to, na co se můžete těšit. Hezký den, nashledanou.